So it was a great game. Hats off to them. I mean, amazing game plan from their offense. I even went over the trips, the quarterback run from trips. I knew they would make that adjustment. We went over it on the bus. So, again, amazing game, just like last time we played. Super fun game to play, to coach, for fans. I hope a lot of people enjoyed it. But, yeah, hats off to them. Their defense was ready for us. Their offense was ready. So I just can't say enough about the actual scheme, X's and O's and the chess match. Like, they played very, very well. Oddychli jsme si, musím říct, jako se vším respektem. Nitra fenomenálně hrála celou sezónu. Když to řeknu úplně upřímně, byl by krásný příběh, kdyby vyhráli, ale o to krásnější bude, že vyhrajeme snad my. Každopádně velký respekt Nitře a je to oddychnutí, ale jenom malinký. My si opravdu oddychneme, až zvedneme šampionskou trofej. Ono se říká, že pokud chceš vyhrát zápas, tak musí mít obrana dva turnovery, což se dneska podařilo. My jsme zapracovali na tom, jak budeme přistupovat k těm zápasům. Ono přece jenom gladiátoři předešlý sezóny, když pominu to finále, v podstatě furt vyhrávali a on ten tým i ta organizace jako taková jsou furt relativně mladý a my jsme spíš v těch zápasech, ať to bylo s tou Nitrou nebo s Ostravou, měli vždycky problém, že když jsme dostali nějaký skor, nějaký touchdown a hrozilo tam, že nás porazí ten tým, tak jsme šli hodně down, hodně se jako sypali kluci. Dneska a musím říct, že celkově za těch 14 dní až 3 týdny jsme hodně zapracovali právě na tom mindsetu těch hráčů, že není nic hezčího, než otočit ten zápas třeba v poslední čtvrtině, že musí bojovat do konce a to se podařilo. Dneska to není o individualitách, dneska je to o týmu a jako tým jsme vyhráli a pokud takhle budeme k tomu přistupovat dál i do finále, tak musíme vyhrát i to finále.